Jo, ty vole, že já jsem se ještě nepoučil. Jednou řeknu, že Minecraft 1.18 v životě nezapnu a že to odmítám hrát. Po druhé řeknu, že vám udělám radost a na vaši žádost bych natočil nějaký let's play. O co si řeknete? Samozřejmě, že o Minecraft 1.18. Co jiného byste mi tak mohli udělat? Ale můžu si za to částečně sám, neměl jsem to dávat jako možnost. Takže čágec lidi. Já si říkám Darkrai. A dneska tady máme začátek let's play z 1.18. Já o 1.18 vím minimum, věděl jsem o 1.17 víc informací než o 1.18 samotné. Nevím, co se nakonec přidalo, co se nakonec nepřidalo, ale bude to pro mě úplně nová zkušenost, protože je to z verze, kterou tak dobře neznám. A když jsem to zapl a okamžitě jsem se podíval na svoje FPS, tak mě málem jeblo. Jestli vidíte to, co já vlevo nahoře, jsem zvyklý třeba na 150-200 FPS, ale tohle to je moc i na mě. Takže doufám, že to pojede smooth a že nebudou nějaké extra problémy. Já už si automaticky vyrábím věci, ale teď jsem si uvědomil, že když jsem generoval... Páni, tohle je ten nejlepší random start, co jsem mohl dostat. Ty kráso, přísahám, že jsem si to nepředgenerovával. Kdybyste chtěli sít, tak je to datum, kdy jsem začal na YouTube, to znamená 01.08.2015. Teď by vám měl vyskočit někde na obrazovce. Ale já jsem si tady nechal vygenerovat začátečnickou bednu. Ty krávo. Tohle je úplně jiné než Minecraft, na který jsem zvyklý. Hej, lidi, na tohle si nikdy nezvyknu. Proto tady mám možná tak malá FPSka. To si děláte ze mě srandu. Ale koukám, že to generování světa je furt malinko buggy. Na některých místech je to trošičku divné, ale hádám, že to ještě budou vylaďovat. Je to 1.18.1, tak doufám, že vydají třeba ještě 1.18.2 nebo něco takového, co to bude fixovat. Na druhé straně od spawnu je savana a v ní je další vesnice. Kde jsem se to spawnul do hajzlu? Myslím, že jsem našel svoju bednu. Hádám, že Minecraft je malinko rozbitý. Co to bylo za zvuk? Zdálo se mi to? To byl úplně hnusný zvuk. Doufám, že mě jenom hrabe. Zdálo se mi to jako takové nějaké hnusné bručení. Počkat. Tohle to je Flower Forest biom. To je jeden z nejvzácnějších biomů v Minecraftu aktuálně. A já se spawnu hned vedle něho. Ty kráso. Nevím, co se nám to vygenerovalo, co se to stalo, ale myslím si, že tohleto bude stát za to. Uvidíme, co bude naším cílem. Jednoznačně asi vesničanům okamžitě zničím všechny tyhle ty bloky na práce, protože oni kdyby potom šli moc daleko Iron Golem. Kdyby šli moc daleko od těch pracovních míst, tak by se mohli zabugnout a pak by si tu práci nezrušili, a nebo by to dlouho trvalo. Takže já místo toho zabiju tadyhle toho Iron Golema, pokud mě nedá tečku. Pojď sem, špíno. Dáš mě tečku? Nedáš mě tečku. On mi dal tečku. On mi dal tečku. Do hajzlu. OK, tak jo, připraveni na druhé kolo. Jo, a jsem pusy a nastavil jsem si, že se mi nechá inventář, když chcípnu. Nesnáším, když se inventáře ruší. Ty vole, on došáhne na obrovskou vzdálenost, já na to kašlu. Já na to prdím a ten golem se zase vyprdí na mě. Ale jakmile se přiblížím, tak se vsadím, že mě mrskne. No jasně, já se mu líbím. To teda ne goleme. Galantní nebo ne, takhle to nebude. Budulí nekdiktuje. Povídám, ty dostaneš. 3 železa. Teďka na ně budou všichni vesničani naštvaní. To nikomu a ničemu nevadí. Já je místo toho vyrabuju. Kočky. Kočky můžete zabíjet. Je to sice zlé, ale dropují z nich stringy, které se do začátku fakt... Které se do začátku fakt hodí a aktuálně z ní žádný nedropl. Tak ještě ta druhá. No a zároveň bych jim mohl vybrat tadyhle všechno, co mají. Okraduje úplně. Sežral mi ten koňo právě jabko? Nebo se mi to zdálo? Já jich měl 16. Mlátit tě nebudu, protože koně se nebíjí. Kočky se klidně zabíjejí. Jenom v Minecraftu. Doopravdy ne, pamatujte si to. Ale koně ne. Koňo a necháme být. Máš tady moc torček na můj vkus, takže si nějaké ukradnu a hodím do druhé ruky. Děkuji ti. Sorry, děcko, ale tady ti ukradnu postel. Děkuju. Levitující seno. Páni. To se málo kdy vidí. Okradu i ty koně. Vy to seno nepotřebujete, já ho potřebuju víc. Yes, lektern a knihovny. To se vždycky hodí. Nevím, jaký ještě bude úplně cíl do tohohle let's play, ale... Hádám, že bych z téhleté hory mohl udělat jakousi svoji centrálu. Kecám.
Víte co, ono tohle to vypadá jako úplně úžasné údolí, kde bych z téhle vesnice mohl udělat něco jako vesnici kolem hradu a pak bych tady mohl na té hoře udělat nějakou pevnost nebo něco takového, protože miluju středověk, miluju pevnosti, miluju takovéhle věci. Ale to zní jako strašně moc práce, jako hrozná otrava a jako že to bude na strašně dlouho. Ale což o to, nemuselo by to být tak hrozné. Hlavně musím brát šecek sugarcane, co uvidím, mám ho jenom 5. Asi jsem se tak nějak rozhodl, že proběhnu v tomhletom díle prakticky všecko, co půjde. Prostě tenhle ten díl bude průzkumný, budu prozkoumávat všechno v okolí. Našel jsem prokletou vodu. Tenhle ten seed je fakt nějaký úplně retardovaný. A v tom okolí potom natočím všechno zajímavé a pak můžeme vybrat společně, kde bych se usadil. A já nebudu natáčet další díl, dokáď se nerozhodnem. Tohle to už jsem vyraboval. Bedna, žrádlo. Yes. Miluju rabování vesnic do začátku, nejefektivnější zdroj jídla a všeho. Mě víc zajímá teďka ten portál, který tam byl, protože u portálu bývají vždycky bedny a tam bývají vždycky itemy. Kdyby ten portál byl kompletní, tak můžu ještě dneska jít do nedru. To by bylo úplně psycho. A hádám, že takový úspěch by byl pomaličku na Minecraft speedrun. Je kompletní? Ty vole, on je ten portál kompletní, kecáte. Děláte si ze mě srandu. Já byl nahypovaný, ono mě to jebejtnulo. On není kompletní, on mu chybí jeden ten obsidian, který je spadlý hned vedle. A ještě je tady zapalovač. A on není kompletní. Jebněte mě někdo. Celkem škoda. Ale dýně, tady jsou dýně rovnou. Yes. Co mě strašně štve na Vanilla Minecraftu, je, že vesničani sami o sobě mají hodně useless trady. Jako třeba, že neprodávají materiály. Oni vykupují šutr, ale nemůžete jim ho prodat, to mně přijde strašně na prd. A možná bych to nemusel ani modovat, možná by na to stačil nějaký datapack, který na to určitě existuje, si myslím. Oh, smithing table, ten je na upgrade na netherite, že, pokud to říkám správně. Další otázkou je, jak dlouhá tahle ta videa budou a o čem přesně budou. Dlouhá budou různě, třeba od 8 minut až po 15, jak mě to zrovna chytí ten den. A o čem přesně budou, je to Minecraft Let's Play, co byste čekali v Minecraft Let's Play. Když mě u toho něco náhodného napadne, tak to taky nějak okomentuju, ale nepočítejte s žádnými zázraky, je to prostě Minecraft Let's Play. A jelikož jste se ho sami odhlasovali, tak mě za to nemůžete ani ukamenovat. Opovažte se, já vás za to mrdnu, jestli mě budete zkoušet kamenovat za to, že točím Let's Play, který je pro vás, který jste si sami odhlasovali. Tam je další vesnica. Vidíte to tam? Vidíte to taky? Vidíte to? Co je tohleto do háje za sít? A tamhle je nějaká ostnatá hora. Vlevo, tamhle. Teď to nevidíte, protože s tím kroužím jak dement. A nezapomeňte, že v komentářích pak teda budete moct odhlasovat, kde se mám tak nějak usadit. Jestli tam na té hoře, anebo někde tady u těch dalších vesnicích, nebo pokud najdem ještě něco dalšího, nevím. Další kůže a hadry. Oh shit. Ty kráso. Miluju prostě hory v Minecraftu. Skály, hory, kopce, hornatiny. Všechno tohle miluju. No a jelikož teďka mohou být ještě mnohem větší, tak si myslím, že budou ještě mnohem víc stát za to. To je pěkně retardovaně vygenerovaná zahrada. To je tím novým generováním světa. To je to, o čem jsem mluvil, že prostě Minecraft teďka bude ještě víc zabugovaný s tou 1.18, než předtím byl. Jako je to jak dvoubřitá sekera. Na jednu stranu to něco zlepší a opraví a na druhou stranu to stojí úplně za... Nebudu říkat to slovo, cílejno, ale nikdo se neptal. Takže tohle to je druhá možnost, kde bych se usadil někde poblíž řeky. Ale má cesta teďka směřuje do té... díra. Do té třetí vesnice. Měl bych přestat odbíhávat vždycky od toho, co se snažím dělat, jako nějaký retard. Jako člověk s autismem, který vždycky zapomene, co vlastně chtěl a jeho pozornost je úplně u něčeho. Vidíte, to je přesně to, o čem mluvím. Udělám na něco a už tam musím jít. Co to tady je? Něco tu svítí na mě. Pěkně. Lava. Je to pěkně retardovaně vygenerované, jako když vygenerujete pomocí World Painteru pěkně divný svět. Počkejte, já to vážně, tohle to všichni youtubeři tak strašně hypují tu 1.18 a jsou z toho tak totálně na větvi a všichni na to dělají let's playe a farmí z toho 100 000 views? To je jako kdybych řekl, že Shrek 2, 3 a 4 jsou mnohem lepší než jednička a ještě k tomu by vydělali stovky milionů dolarů víc,
než právě ta jednička vydělala. Ale což o to, čtyřek byl celkově dobrý, jednička byla asi nejlepší, pak trojka, z mého pohledu. Můžete mi napsat do komentářů, jak strašný jsem retard, jak strašně se mnou nesouhlasíte, jak strašně byla jednička horší než všechny ostatní díly, a já se vám potom vysměju a váš komentář smažu, protože můžu. Druhá nejodhlasovanější možnost, a třetí zároveň byly zhruba na stejno, bylo, že byste chtěli let's play ze serveru a let's play z modpacku. Z modpacku jsem dělal jedno jediné video, to byl můj modpack, ale myslím si, že ten má potenciál na to být klasickou let's play sérií. Takže já bych to viděl tak, že uděláme pár dílů tadyhle toho. Použijeme to jako takovou odpočinkovou vyplňovací sérii. No a jelikož mám přístup do beta testu jednoho nejmenovaného Minecraft serveru, nebudu ho jmenovat, dokud nevyjde. Až ten server vyjde, nebo až ho budou spouštět, tak bych z toho udělal sérii, protože je to RPG server, ale je skvělý. Je skvěle udělaný, kam se hrabe epes. To je pěkná díra, ta se mi líbí. Žádné dvojsmysly vyhovátka, dobře vím, na co myslíte, ale já myslím tadyhle tu džiznu v zemi. Už jsem pomalu myslel, že jsme se dostali za tu éru toho, kdy jsou děcka na YouTube a na internetu celkově takové ty takový ti cringe vtipálci, takové to jehehehehe, on udělal vtip na díru a takové věci. Ale vůbec jsme se za to nedostali. Pořád jsme stejná hovada, stejná prasátka a pořád je to to samé. No a když potom koukám na ty náhleďáky jména a obsah jiných videí a youtuberů, tak si říkám, k těmhle těm prckům nemáme moc daleko. To jsou ale teda naše tři možnosti na to bydlení. První je ta hora tamhle u té vesnice za mnou, tamhle v dálce, kde je zároveň ten portál, takže bych z něho mohl udělat něco jako fakt portál, že bych ho k tomu mohl využít. Druhá možnost je tamhle za mnou vlevo, teďka na obrazovce, to údolí. A třetí je tadyhle ta hora u téhleté druhé vesnice, a nebo tamhle to vzadu. Vidíte tam tu džuznu? A nebo můžete vybrat ještě další možnost, že poputuju někam dál, dál a dál a tadyhle na to celé místo se vykašlu a nechám ho tak. A skočit či neskočit? To je oč tu běží. Kdybyste to nevěděli, tak umím odvykládat celého Hamleta. Naučil jsem se celý ten jeho monolog. Být či nebýt, to je oč tu běží. Zda je to ducha důstojnější snášet střele a šípy, rozkacené sudby či protimoři pět. Chopit se zbraně a skoncovat je spourou. Zemřít spát nic víc. A koho to zajímá, tak si může zbytek dočíst, já to tady nebudu recitovat úplně celé, ale uhlí si vezmu, děkuji. To je zajímavý protiklad. Mluvím jak kripl, ale stejně jsem vyhrával soutěže v recitování. Jebněte mě někdo. A ještě k tomu, když jsem je vyhrával v té době, tak jsem jako děcko neuměl říkat hř ani r, je na mě občas slyšet, že mám problémy s říkáním hř a r, občas mě to prostě ujede, takže absolutně nechápu, jak jsem mohl ty soutěže vyhrávat, ale tohle to je tak nádherná díra. Já jsem se asi zamiloval. Já osvětím celou tuhletu jeskyně, já si můžem prohlédnout tak nějak. Je kráso, je to pěkné, jo. To musím uznat, ty jeskyně jsou fakt pěkné, moc se mi to líbí. Má to něco do sebe, ale to neznamená, že 1.18 budu mít extra rád, že ji budu zpívat chvály a že svůj vlastní server předělám na 1.18. Jako většina lidí, kteří mi teďka píšou o pomoc se serverem, protože vůbec neví, co s tím mají dělat. Kvůli tomu, že si servery hodili na 1.18 a nic jim nefunguje. Jako kdybych vás nevaroval, dělal jsem o tom dvě videa, ve kterých jsem říkal bacha na ty verze. Tohle to nové železo, ten raw iron, to je úplně jiné, než jsem byl zvyklý. Což je strašně fajn, že to oddělili, protože teďka máte blok a item navíc, se kterým můžete pracovat. Tohle to jsou přesně ty věci a změny, o kterých jsem mluvil, když jsem říkal, že by to chtělo upravit staré verze Minecraftu s novými věcmi a že by prostě mohli do té hry přidat update, který by přidával nové věci, aniž by nějak měnili svět a aniž by to dělalo nějaké extrémně velké změny. Kdyby fakt vydali update, který by jenom měnil rudy a itemy, tak si myslím, že by to bylo bezva, protože svět by se nepřehltil, prostě jak by Minecraft byl víc hratelný, méně by se to sekalo, bylo by to mnohem lepší, bylo by to střímnější a ono by to prakticky stačilo. A ano, umřel jsem mezi tím, co jsem povídal, takže jsem to střihl. Já si myslím, že ono to ani tak moc nevadí, protože tím pádem můžu tohleto video tady utnout. Něco jsem natěžil, mám nějaký redstone, mám glowing seky. A nevím, k čemu jsou, k čemu se dají použít. Je to pro mě úplná novinka, tenhle ten item. Možná když položím crafting table,
tak to můžu zjistit. Glow item frame, to je item frame, který svítí. Počkat, ono to bude svítit. Leather Horse Armor. Oni přidali Leather Horse Armor do hry? Ale ten glow item frame chci zkusit. Našel jsem svoji oběť. Zemřeš pro vědu. Dropla 2 kůže a 3 masa, což je myslím, že nejvíc, co vám může dropnout bez toho, aniž byste měli looting na meči nebo na zbrani. Mám takový pocit, že celé tohleto video je extrémně rigged. Nějak moc se projevuje můj YouTuber lag. Uděláme item frame a hodím tam ten glow ink sack. A tohleto by mělo teoreticky svítit. Zajímá mě, když si sundám torčky a půjdu někam, kde je tma, tak s torčkou v ruce to tadyhle osvítím tak obvykle. S tím ink sackem mně přijde, že je míň, jo, je míň světla a s tím glow item framem taky, ale rozhodně to svítí. A když to takhle mrsknu na zeď, tak to svítí. A zajímá mě, jestli kdybych vypnul Optifine, jestli by to svítilo. Kouknu se do F3 na light a ukazuje to nulu. Aha, takže normálně to nesvítí. Tímhletím video ukončím a vy v komentářích můžete vybrat, kde se teda usadím. Buď to tadyhle, tady u té skály nebo na té skále, nebo se můžu usadit tamhle vzadu v té savaně, a nebo můžeme zkusit najít ještě další místo. Mějte se krásně, uvidíme se zase příště a nazdar.